Vítejte u dnešního rozhovoru Generace 20, a to s Vjačeslavem neboli Slávkem Bourou. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Už je skoro podvečer, bych řekl. Vjačeslav, to zní tak jako příliš rusofil něco. Zrovna moje otázka je, využíváte vůbec tady to jméno? Já nejsem Vjačeslav, takže jako nevyužívám. Jste čistě Slávek. Ne, já jsem Václav, po tátovi. Další díl pořadu Rande s Markétou Majerovou. Se Slávkem Bourou. Pořad Rande. To vás proslavilo v 90. letech, kdokoliv koukal na televizi v té době, tak vás znal a zná vás doteď. Jak se teďka na to díváte zpětně, na ten pořad? Kdyby se Rande točilo dnes, ty lidi vypadají stejně. Možná, že jsou trošku jinak oblečený. Možná, že se trošku jinak chovají. Ale v podstatě z nich budou vypadávat stejný voloviny jako tehdy v 90. Takže je to jenom o těch nervech, to jak vypadají, že... Spousta lidí, jakmile bliknou kamery a jede se do tvrdých, tak samozřejmě stuhnou nebo začnou plácat úplný totální hovadiny, nesmysly. Vy s vaší bývalou ženou pořád moderujete. Ano, jsem tam občas. Má to nějaký vliv? To, že jste teďka už momentálně po rozvodu, je to další doba, ale i tak? Vliv to z profesního hlediska nemám, protože my dokážeme na sebe slyšet tak, jak jsme dokázali slýchávat na sebe v těch 90, když jsme spolupracovali a na začátku vlastně 20. století. Takže my už se navzájem máme natolik pod kůží, že my se v těch profesních věcech slyšíme. Byly momenty, že byste řekl ne, s ní prostě moderovat nebudu? Naopak, moderovat s Markétou Majerovou mě baví, bavilo a nepochybně bavit bude. Nemůže tam nastat nějaký moment, že už by to bylo klišé, že by to bylo stejný, že by se pořád opakovaly stejné věci, když tolik let moderujete s jednou osobou? My se umíme natolik potichu urážet, že to ani divák nepozná a má z toho legraci. Teďka momentálně se věnujete po nějaké odmlce moderování talk show neboli show. Je to talk show nebo show? Já nevím, tady Slávek bourá show, znamená, že v podstatě není žádné show, které by se nedalo zbourat. Notabene, já mám takové destruktivní příjmení, že jo. Z hosty od So Go. Jde o to, že já jsem získal takový pocit, že této době nerozumím. A tak jsem si říkal, budu si zvát hosty a budu se jich ptát, o co v každém jeho životě od So Go. Stejně jako v řemeslem, branži a tak podobně. S dopadem, aby chápali i mladí o Co Go, že to není jenom pro nás, staré, staříčké dinosaury. A musím říct, že většina hostů taky nevědí o Co Go v téhle době. Takže si to tak vzájemně jako vysvětlujete, ano, že tomu nerozumíte. Ano. Ne, my si vysvětlujeme, jak si to tak jako myslíme. Ale většina z těch lidí ani nechtějí přiznat jako na obrazovku, ani to není důležité, že taky tápou, o co v této době jde. Show business je vlastně složen z lidí, kteří mají nějaké, řekněme, mentální anomálie. Všichni? No, všichni ne, protože show business se z těchto lidí skládá, nebo respektive musí skládat, aby zaujali tito lidé zájem diváků. Takže většina lidí má nějakou poruchu. Ať už show biznise, anebo v ty, na který cílíme. No, v porovnání s jakým obdobím. Ale jinak máte pravdu. Dnešní doba přímo láká všechny ty, kteří mají mentální anomálie. Ale máme je podle mě úplně každý. Nemusíme mít každý. Mnozí se schovávají ve stínu těch, kteří anomálie mají. Mnozí, a to je většina procentuální, se naopak schovávají, aby je vidět nebylo. To je takový český svéráz. Je to správně? To není otázka, jestli to je nebo není správně. Jste to studoval, tak mají to lidi schovávat, když mají nějaký problém? Nebo prostě drtivá většina lidí se chtějí schovávat, protože mají pocit, že se nenarodili ve správné době, ve správnou chvíli. Protože mají pocit, že ten život musí přežít, ne užít, ne využít, ne inspirovat, ne tvořit. Prostě ho jenom přežít. Vy jste byl ve dvou středoškolských kapelách, hrál jste na bicí, hrál jste, jestli se nepletu, na baskytaru? Ano, taky. A potom třetí kapela, pokud to byla třetí, EAP.
nás ta muzika natolik brala, že nám bylo úplně šmidra za komoušu, jestli jsme nebo nejsme úspěšní. No ta bene, rocková muzika v té době byla spíš popelkou, než aby byla mainstreamem. Neudělalo vám teda radost, že ta kapela byla úspěšná? Bylo vám to jedno, v jaké hrajete, jestli jste úspěšní? Já nevím, do jaké míry posuzujete ten úspěch tím, že nás zakazovali. My jsme byli objevem roku 87 a byli jsme laureáty roku 88. Ale to zahřeje u srdíčka, nebo ne? No, nás to jako moc jako netankovalo. Nás bavilo, že jsme schopni dělat muziku, která nás baví, a bylo nám úplně jedno, jestli baví posluchače nebo diváky. Takže vy řeknete, řekl byste o sobě, že rozumíte hudbě? Ne, ne, v žádném případě. Ten člověk, který řekne, že rozumí hudbě, nerozumí sám sobě možná. Vy jste napsal, že ty texty, které jste tvořil, což bylo před revolucí, nějakým způsobem souvisí i s touhle dobou. Ano. Na co přesně jste narážel? Narážel jsem na krále, který má strach. Celá ta písnička se jmenuje Baladička o prachu. A jde o to, že tam jsou rozbitá rajčátka, která dostala do držky, ale mají jedinou potěchu z toho, že král má taky strach. A to nás může těšit, ne? Do téhle doby. A já vím, že to necítíte, ale my, co už můžeme porovnávat, máme z toho radost. Tak aspoň něco můžete porovnávat. Nepochybně. Já vám moc krát děkuju za tento rozhovor. Děkuji moc krát. Mějte se hezky, naschledanou. Děkuji, naschledanou. Děkujeme z Infinity Baru pro Vyšší odbornou školu publicistiky Barbora Wolfová.